Putin. Zbuzuje virus. Příliš jsem ho miloval. Příliš mnoho lásky uvolával. Příliš velká láska zmítá orgány a všechny rubinami. A z toho, co vyraší, se zvedá. Vaše tváře jsou činné, které do sebe nikdy neuteří, ale v tom tichu kroužejí jeden po vodě druhé. Hej ty, pojď se. Co chceš? Noc. Tváří v tvář moře. Ani moře, ani noc mě neuklidní. Naopak. Co chceš? Stačí, aby mě minul stín námořník. Co chceš? To musí být krása. V tom stínu a díky němu může být krása. Hej ty, pojď se. Co? Dovol Bože, abych se zahalil do svého mrazivého drkota. Dal si mi zlatý meč, prýnky čestné legie, velitelská gesta, abych se mohl utkat s muži. Co chceš? Ty pomůcky mě zahrají. Umožňují mi obetkat se neviditelnými krajinami, jejíž vzory mají vypadat drsně. Co chceš? Ta drsnost mě duelu a zároveň mě vyčerpává. Hej ty, pojď si. Co chceš? Svých zločinů bych mohl litovat pouze předtím, než jsem se jich dopustil. Co chceš? Slunce už zapadalo. Země se přestala obáčet, rozechvěla se na své dráze kolem slunce. Seznámil jsem se současně se smrtí i s láskou. Co chceš? Jste sami na světě. Noc a samota, obrovské terasy. Vaše dvojitá socha se odráží po obou svých polovinách. Jste osamělí. A žijete ve své dvojí osamělosti. Co chceš? To je moje místo. Víš?